To všechno vlastně začalo tím, že jsme se společně s kolegou Radkem Černochem chtěli přihlásit do kurzu paní docentky Urbanové Archaická latina Plautus. Paní docentka říkala, že nám ten kurz vypíše, ale že bychom mohli přeložit něco, co ještě nebylo přeloženo, že bychom mohli číst něco a zároveň tvořit překlad něčeho, co ještě nebylo přeloženo. Vzhledem k tomu, že tam od začátku vlastně s náma byla taky doktorka Eliška Poláčková z divadelní vědy, tak ten překlad měl být od začátku určený pro jeviště. Měl to být překlad dramatický, což vlastně vnášelo do celé té překladatelské činnosti takový jakoby nový rozměr. Ještě takové další specifikum toho, jak vznikal ten překlad, bylo to, že jsme ho překládali kolektivně. Většinou překlady vznikají jako dílo jednoho člověka. My jsme to dělali tak, že jsme vlastně všichni 4 vždycky přeložili nějaký úsek a nad tím úsekem jsme se potom sešli, srovnávali naše překlady a vybírali, dohadovali se taky často a vybírali to nejlepší, co by asi mohlo být. A potom, když to takto postupně vzniklo celé, tak jsme ještě následně několikrát ten text procházeli a pořád vylepšovali. No a vzhledem k tomu, že ten překlad měl být překlad dramatický, takže zjednodušeně řečeno měl by být realizovatelný na jevišti. A vzhledem k tomu, že na Ústavu klasických studií působí studentský divadelní spolek, tak nebylo daleko k myšlence si ověřit úspěch našeho počínání v praxi a ten překlad skutečně zinscenovat, což se následně vlastně také stalo. Chceš ode mě ještě něco, Píre? Buď s bohy a měj se. Díky křebelice za tvoje peníze a za tvou roli v tomto dramatu. Příprava té inscenace byl zase jakoby další krok ještě nad tím překladem, protože jedna věc je překlad, který je určený třeba řekněme pro knižní vydání, jedna věc je potom scénář divadelní hry. My jsme museli se trochu popasovat s některými problémy typu třeba toho, že erocium s dvěma R, když se to přečte, tak to vidíme, když se to ale ovšem jenom vysloví, tak to není tak zřejmé. A spousta takových dalších problémů, které prostě můžeme vyřešit v knize tím, že dáme poznámku pod čarou. Ale v rámci inscenace to takhle udělat nemůžeme. Ale vlastně jsme zjistili, že můžeme. My jsme personifikovali poznámku pod čarou a dopsali jsme ji jako novou postavu. Pojmenovali jsme ji referencí pod čarovou. Je to vlastně taková klasická filoložka nebo učitelka, můžeme říct, která stojí nebo sedí na kraji jeviště, u flipchartu hlídá neustále ten text a čas od času do dění na jevišti vstupuje, nějak to komentuje, něco dovysvětluje, aby bylo všechno jasné. Neposlouchej, během 20 dní si úplně sám podmanil Peršany, Paflagoniany, taky Kartágo, Araby, Galacké, Kretény, Kréťany, Syrii, Rodos i Američany. Já vím, to ty věci nejsou to Dále nenažrálný a nenapítý. Ale je. Kentaury, flotýly, Amazony a celé pobřeží Kopcoviny. Trochu jsme se třeba obávali, aby tady ten nový element se nesetkal s kritikou, ale konec konců metadramatičnost nebo nějaká metadivadelnost byla vlastně už Plautovi. To tam najdeme v těch jeho textech taky, takže to není nic, co by se neslučovalo s tím původním žánrem. Navíc jsme si ověřili, že poznámka pod čarou je postavou komickou pro dnešního diváka. Ona totiž často mluví takovým tím typickým strojeným jazykem poznámek pod čarou, občas také cituje nějaké publikace a tak. A to tedy zejména při představení pro akademické prostředí se setkalo s velkým úspěchem. A teď stručně o samotném díle a Plautovi. Hru Kurkulio v našem překladu Darmojet napsal asi 200 před naším letopočtem římský dramatik Titus Maxius Plautus, který se narodil pravděpodobně... To si děláš srandu, ne? Tohle se mi děje pořád, všichni mě přeskakují. Dobře, více o životě a díle Plautovy Visconte, Giambiagio, dějiny římské literatury, Praha, Koniaš, Latin Press, 2008 strana 59 až 67. Asi nejzajímavější vzpomínka je na jednu z repríz, která se odehrávala potom také v univerzitním kině Skala, kde došlo k takovému velmi vtipnému omylu. Parazit Darmojet přišel na scénu o dějství dřív a ještě vlastně popletl repliku, kterou měl říkat a všichni to byli tak trochu zmatení, nakonec ho poznámka vrátila zpátky, že prostě nemá být tady teď na scéně, má přijít v dalším dějství.
A bylo to úspěšné i u diváků, takže tuhle věc jsme se rozhodli pro pozdější reprízy zafixovat a už ji používáme jako součást normálního scénáře. Slyšel jsem, že nějaký tragéd. Říká se tragik. Ty seš tragéd.